Dobrý den vám přejí Iva Valešová, František Derfler, Igor Bareš a autor pořadu Josef Veselý, kteří vás v režii Jaromíra Ostrého provázejí toulkami českou minulostí. Na dnešní z té 77. schůzce se pokusíme prozkoumat pravdivost výroku Gaia Julia Cezara, totiž že v pohromách se většinou z přátel stávají nepřátelé. Někdy k tomu ani pohrom není zapotřebí. Toulky českou minulostí. V červnu 14.9. roku, vstoupivše kardinálové do konkláve, po 11denních poradách vyvolili kardinála, arcibiskupa milánského Petra Filarga, za papeže. Tento původem Řek, byv kdysi mnichem řehole minorické a studovav v Oxfordu i v Paříži, stal se profesorem na Univerzitě pařížské, až potom povýšen na biskupa a arcibiskupa. Nyní byl již starcem 70letým, mravů bezúhonných a úmyslů nejlepších, avšak neuměje nikomu ani jen prosby odepříti, ne velmi za reformátora se hodil. Na koncilu v Píze tedy padlo rozhodnutí a církev měla nového papeže, který přijal jméno Alexandr V. Byl tu sice nový papež, ale nebyl jediný. Ti dosavadní dva? Ano, ti zůstali. Takže na světě byli papežové hned tři. Římský, avignonský a teď už i pizánský. Dlouhověké schizma novým papežem však neodstraněno, ale ještě rozmnoženo jest. Ani Řehoř 12. ani Benedikt 13. nedali sebou hnouti k abdikaci. Benedikt stále byl uznáván ve Španělích a ve Skotsku. Řehoř v Neapoli, v několika drobných státech italských a v německých biskupstvích. Ostatní křesťanstvo celé přilnulo k Alexandrovi V. Křesťanstvo přilnulo. I český král Václav přilnul. Podejď by nepřilnul, by se s novým papežem osobně znal a kromě toho se pizánský koncil přihlásil k Václavu IV. A uznával jej za řádného římského vladaře, tedy aspoň nějakou dobu to platilo. Když už jsme však u toho lnutí, tak zrovna český arcibiskup nepřilnul. Proč pak nelnul? No on prostě tvrdošíně se trvával při Řehořovi a toho Řeka, toho Alexandra, odmítl vzít na vědomí. Zatímco celé české království nového papeže uznalo, včetně krále samozřejmě, pražský arcibiskup Zbyněk Zajíc z Házenburka a litomyšelský biskup Jan zvaný Železný se postavili proti. Prekérní situace. Pro hlavu české církve rozpor přímo osudný. Zbyněk podporoval králova u hlavního a proradného nepřítele Řehoře. A na druhé straně byl stále víc nepřátelský myšlenkám husových stoupenců. Tento vnitřní boj vyvrcholil výbuchem vzteku. Arcibiskup se taky vztekal? Taky. A nebylo těch vzteklounů na nejvyšších postech v jednom království až moc? Bylo. Taková situace budíš varováním pro každý stát. Arcibiskup se trvával v odporu a věda o souhlase českých mistrů s králem zakročoval proti ním rázně. Píše historik Otakar Odložilík. A mohl Zbyněk vůbec zakročovat? Mohl, protože byl nejenom arcibiskupem, ale zároveň i kancléřem univerzity. Když nebylo dosti dbáno jeho příkazu, aby členové univerzity odevzdali Wyclifovy knihy, pět studentů se dokonce odvolalo do Říma, vyhlásil kladbu na Wyclifovy stoupence. Bylo patrno, že po roztržce s králem míní arcibiskup přetrhnouti svazky i se skupinou mistrů, jimž ještě donedávna měl blízko. Neměl dosti na tom, co se už stalo, nýbrž dráždil prchlivého krále svým spojením s Řehořem 12., na jehož straně stál i Václavův sok v říši Ruprecht. A když se mu kladba zdála málo účinnou, vyhlásil nad Prahou interdikt. Thank you.
interdikt to byla, jak jsme si už řekli, velice obávaná zbraň. Zákaz všech bohoslužeb, zastavení všech duchovních úkonů, včetně mší, svateb, křtů, pohřbů. V důsledku to znamenalo úplné zmrtvění skoro všech odvětví života. Na obyvatele postiženého města vrhal interdikt temné stíny kacířských trestů. A kdyby jenom na postižené město ohrožena byla prestiž celého království? Proto se všichni hlasitě ozvali. Král, Pražané i Hus. Před arcibiskupským dvorem na Malé Straně se srotily rozvášněné zástupy, které žádali, aby Zbyněk interdikt zrušil. A zrušil? Vzal raději nohy na ramena. A když byl u toho braní, tak vyzvedl i poklady z hrobu svatého Václava a utekl s nimi na svůj hrad v Roudnici. V poněkud jiné rovině se opakovalo něco, co už král s arcibiskupem zažil. Král zůstal tentýž, akorát namísto Jana z Jenštejna tu byl zajíc z Házenburka. Jinak ale Václav reagoval na arcibiskupův rozhorlený zásah tradičně. Výbuchem vzteku? Přesně tak. A ten výbuch doprovodil rozkazem zabavit statky všech prelátů, kteří z Prahy unikli před jeho hněvem. Málo kdo z kněží si troufl interdikt vyhlásit z kazatelny. A když troufl, tak byl z kostela prostě vyhnán. Za jak dlouho došlo arcibiskupovi, že poněkud přestřelil? Asi za 2 měsíce. Mezi námi interdikt v Praze stejně nebyl dodržován. A církvi hrozilo, že ztratí svůj majetek. Zatímco ten neposlušný Hus, ostouzený ze všech stran, sklízel se svými kacířskými řečmi stále větší popularitu, Zbyněk se tak držel na svém místě. Zatímco Jan Hus stoupal po stupních společenského žebříčku stále výš, arcibiskupovi vytýkali jeho podřízení měkost, král ho nesnášel a nový papež mu hrozil kuriálním procesem. Co teď? Buď odejít, nebo otočit o 180 stupňů. S koncem léta to Zbyněk Zajíc vzdal. Nemohouce nadlouho setrvati v odporu proti králi, papeži i většině lidu českého pospolu, arcibiskup Zbyněk i se zástupcem svým Konrádem z Vechty, biskupem olomouckým, odřekli se konečně řehoře a přistoupili veřejně k Alexandrovi. Neobyčejné radovánky slaveny byly z této příčiny v Praze. Zpíváno Te Deum Laudamus ve všech kostelích, zvoněno všemi zvony několikrát po sobě a večer osvíceno město. An úřad městský projížděl v slavném a skvostném procesí s trubači všecky ulice až pozdě do noci. Iluminace města tehdáž záležela v tom, že zapáleno jest asi 600 ohňů radostných před domy. Radost značná panovala i na vysokém učení. Poměry se uklidnily a úřední období rektora, kterého dosadil král, mohlo skončit. Tím nevoleným rektorem byl mistr Zdeněk z Labouně. Univerzitní obec profesorů i studentů přikročila k volbě nového rektora. Byly to prvé volby po všech těch převratných změnách. Prvním voleným rektorem Univerzity Karlovy, reformované Kutnohorským dekretem, se stal mistr Jan Hus. Bděte, stůjte u víře, zmužile sobě počínejte, buďtež silní a všecky vaše věci, ať se dějí v lásce. Těmito slovy končil Jan Hus svůj vstupní proslov při slavnosti svého dosazení za rektora 20. října 1409. Učme se taktéž nikomu neubližovat, všem přáti dobrého, míti úctu k starším, nezáviděti rovným, varovati se vypínání, řídíti se rozumem a milovati ctnost. Zachovávejme, co je dovoleno, varujme se zlého pro svou spásu, neskrývejme moudrost v její kráse, nevzpírejme se nijak slovu pravdy,
Jdeme za slovem pokoje a spravedlnosti, aby s námi byl pokoj a spravedlnost. Byl arcibiskup Husovu volbu? Musel. Byl nejvyšším univerzitním úředníkem a tak bylo jeho víceméně povinností Husa ve funkci potvrdit. Současně však zapracoval na tom, aby se Jan Hus co nejdřív octl v kacířském rouše s šedivým křížem na zádech. Zjednal několik kněží, kteří pro něj vykonávali zpravodajskou činnost speciálního charakteru. Měli Husa špehovat a pečlivě zaznamenávat všecka slova, najmě ta kacířská, která mu splynou zertu. Jednoho takového agenta zvláštní služby známe dokonce jménem. Byl to Jan Protiva z Nové Vsi. Nomen omen. Tento důvěrník konal svou práci horlivě. Vmísil se do zástupů pod Husovou kazatelnou a pilně zapisoval všecko, co slyšel. Aby ho nikdo nepoznal, bral na sebe kuklu a krčil se v koutech a temných místech kaple betlémské. Pro Husa však zřejmě pracovala kvalifikovaná kontrarozvědka, protože brzy pravou identitu onoho horlivého zapisovatele odhalil. Na jednom kázání, kde si zase jednou tvrdě kněží podával, na milého agenta zavolal. Napiš to kuklíku a nes na onu stranu. A nosil kuklík, nosil? Nejen on. Činili se chlapci, seč mohli. Na druhý břeh Vltavy do arcibiskupského paláce putovala jedna informace o buřičských projevech betlémského kazatele a univerzitního rektora v jedné osobě za druhou. Zbyňkovi úředníci vybírali udání a sestavovali z nich sáhodlouhé seznamy Husových bludů. A když už se ten seznam zdál být, jak náleží, kompletní, tak arcibiskup Zbyněk vyzval Husa přísným mandátem, aby se dostavil před inkvizitora a odpovídal se ze svých buřických řečí. Ten inkvizitor se jmenoval, a to je opět takové případné jméno? Mařík Rvačka z Prahy. Rvačka se říkalo tomuto doktoru teologie, protože byl vyhlášeným rváčem z kacíři. Hus ovšem neposlechl a s žádným rvačkou se nehodlal bavit. Arcibiskup poslal do Říma dary a spolu s nimi stížnost. Co na to nový papež? Přijal žluté rytíře. Cože? Zlaťáky. A tak Zbyněk jest koupil bulu u papeže Alexandra V. Napsal Jan Hus a František Palacký k tomu dodává. Nebylo již mnoho zapotřebí, aby Alexandr V. dal se popuditi proti nevhodnému kazateli betlémskému. Zrušeny všecky proti arcibiskupovi Zbyňkovi zavedené procesy a bulou nařízeno arcibiskupovi i dána mu plná moc, aby vykořenil všecky bludy a kacířstva v arcibiskupství svém, zapověděl podkladbou všeliké učení Wyklefské, odňal věřícím knihy Wyklefovi a nedovolil kázati více, kromě kolegiátních, farních a klášterních kostelů, na žádném jiném, jakkoliv privilegovaném místě. Netřeba dokládati, že zápověď poslední směřovala přímo proti Husovi a kapli betlémské. Někdejší Husův ochránce a nyní jeho úhlavní nepřítel měl prozkoumat za pomoci 6 expertů Wyklefovy spisy. A budou-li shledány kacířskými? Pak měl jednat podle vlastního uvážení, rozhodně však se vší přísností. Navíc zákaz kázání platil všude? Kromě kolegiátních, farních a klášterních kostelů. Betlémská kaple mezi výjimky nespadala. Ale Hus ani tohoto zákazu neuposlechl. A poněvadž zákonníci nařizují, aby nebylo kázáno v kaplích i v takových, jež jsou z moci papežské potvrzeny,
protože já chtěje více poslouchati Boha než lidí a přizpůsobiti se spíše činům Kristovým než jejich, odvolávám se od tohoto nespravedlivého rozkazu nejprve k Bohu, jemuž popřednosti náleží udíleti moci k ukázání, a dále k stolici papežské, jež má zářiti větší mocí než naši preláti. Zdališ jim bylo oznámeno od Boha, že se mýlí Kristus a svatí doktorové, kteří doporučují kázat jich všude. Pak se Hus obrátil přímou otázkou na své posluchače. Hle, odvolal jsem se proti rozkazu arcibiskupovu a v té chvíli se odvolávám. Chcete se mne přidržeti? A všichni odpověděli jako jedním hlasem. Chceme a přidržíme se. Hus poděkoval za podporu a slíbil, že zákazu kázání neuposlechne, ani kdyby měl být vyhnán ze země nebo zemřít v žaláři. Papežové se mohou mýlit. Bůh je však neomylný. Proto není třeba bát se kladby. Ale věru bylo by dobře opásat se po příkladu Mojžíšově mečem na obranu víry, ovšem nikoli mečem hmotným, nýbrž mečem slova Božího. Nad zákaz arcibiskupův postavil Hus Boží zákon a odvolal se k Bohu, protože zákon Boží a církevní autority učí, že žádné moci není dovoleno poslouchat ve zlém. Je tedy zjevno, že odporují-li moci arcibiskupově a prelátů, když nařizují, aby nikde v kaplích nebylo kázáno, neodporují Bohu, nýbrž poslouchám podle slov apoštolových. Boha jest více poslouchati než lidi. Odvolat se ke stolici papežské, byl Hus natolik troufalý, nebo tak naivní, že se odvolal proti nařízení k tomu, kdo je vydal? Mistr Jan by za normálních okolností musel vědět, že nemá šanci uspět. Asi vkládal naděje do změny na Petrově stolci. Starý papež Alexandr totiž právě zemřel a v nové volbě vyšel z kardinálského konkláve Jan 23. Hus měl za to, že s ním bude lepší řeč. Jenomže proti bořitelům církevních pořádků postupovali všichni papežové bez výjimky stejně. Pražský arcibiskup tohle věděl lépe než Hus a proto se jeho odvolání nezalekl. On se nejenom nezalekl, ale podle zásady nejlepší obrana je útok, šel do útoku. Hus přišel se svými knihami sám. Odevzdal je arcibiskupovi s tou hrdou prosbou, aby je prozkoumav, vytknul jemu ty bludy, které v nich najde. I on, Hus, je hotov postaviti se jim v odpor proti nim a vystříhati před nimi každého člověka. Příkladu jeho následovali také jiní a sneseno jest v úhrnku asi 200 svazků, mezi nimiž také mnoho exemplářů skvostných. Jen 4 mistři a studenti odepřeli odříci se své zásoby knih Wyclefských. Výsledek vyšetřování od 6 doktorů zněl, jak bylo předvídati, že všecky Wyclefovy knihy obsahují v sobě zjevná kacířství a bludy všeliké. Úsudek ten vyhlášen jest na synodě provinciální uprostřed měsíce 14.10. roku držené, načež arcibiskup vydal rozkaz, že měli všecky ohněm spáleny býti. Ten čin byl dílem arcibiskupovy slabosti. Všechna jeho dosavadní slova byla marná. Jakoby jenom házel hrách na zeď. Proto musel projevit sílu. Jako každý, kdo ji ve skutečnosti uvnitř nemá. 16. července 1410 dal zvonit všemi pražskými zvony. Hlahol zvonů zvěstoval Pražanům, že dnešního dne budou spáleny spisy toho prokletého arcikacíře Wyclefa. Na dvoře arcibiskupského paláce na menším městě pražském byla připravena hromada, na níž byly naházeny Wyclefovy traktáty. Akt neměl být veřejný, udál se za zavřenými vraty. Byl však provázen těmi zvony a zpěvem Te Deum Laudamus za přítomnosti členů pražské kapituly a početného duchovenstva.
Hranici z navršených rukopisů Wyclifových knih podpálil rozžatou pochodní kanovník Zdeněk Dlouhý z Chrasti. Přísné toto jednání nemělo po hříchu takových účinků, jakých arcibiskup sobě přál a očekával. Co podle jeho úmyslu mělo lid odstrašiti, podráždilo jej ještě více a rozbouřilo mysli již podnícené v takové míře, že i lid obecný dal se uchvátiti proudem náruživosti. Ta náruživost byla velice silná. Stejně silná jako Zbyňkova omezenost. Ulicemi Prahy se nesl popěvek. Zbyněk biskup Abeceda spálil knihy a nevěda, co je v nich napsáno. Studenti se tak vysmívali jeho pologramotnosti. Zbyněk knihy spálil, Zdeněk je podpálil, učinil hanbu Čechům, běda bude všem nevěrným popům. Hned po tom velkém pálení odejel arcibiskup pro jistotu z Prahy. Do Roudnice. Nad Labem. A nejel s prázdnou. Nabral si ve svatovíckém chrámu zlato a stříbro z chrámového pokladu. Ten byl ovšem v očích veřejnosti součástí chrámu a nebyl osobním majetkem arcibiskupovým, ale majetkem království. Popěvky se rozmnožily o další veršík. Zpívalo se v něm o lupiči pokladů. Zlem nazývám spálení knih. Kázal v Betlémě Jan Hus. Kteréž žádného hříchu ze srdcí lidí neodstranilo. Leda by to odsuzovači dokázali. Za to však mnohé pravdy a krásné i vznešené myšlenky psané zničilo a v lidu rozbroje, závisti, pomluvy, záští a vraždy znásobilo a nejkřesťanštějšího krále českého ve zlé podezření po cizích krajích hloupě a neprozřetelně uvedlo. Za dva dny na to dal na svém Roudnickém hradě arcibiskup vyhlásit kladbu na Husa a jeho kolegy, kteří se proti odsouzení Wyclifových knih odvolali k papeži. V Praze to zatím vřelo. Kněží, kteří se ozvali proti Husovi, byli inzultováni. U svatého Štěpána byl kazatel zahnán muži stasenými meči přímo od oltáře. Na Pražském hradě vtrhli rozzuřené houfy do chrámu a vyhnali odtud kanovníka a s ním i 40 kněží. Co na to král? No, bylo mu to nepříjemné. Ale ze všeho obviňoval arcibiskupa. Především mu zazlíval, že kladbami a hranicí z knih řekl ostatnímu světu, že v jeho království přece jenom bují kacířský plevel. Chtěl zachovat klid a bezpečí v hlavním městě království. A za zády taky cítil svého neodbytného, dotěrného bratra Zikmunda, o kterém se už před léty přesvědčil, že necouvne před ničím. A protože právě zemřel protikrál Ruprecht, toužil Václav získat hodnost římského krále buď to pro sebe, nebo pro svého bratrance Jošta. Samozřejmě, že i Zikmund by si tuto korunu rád posadil na hlavu. A tak českému králi záleželo na dobré pověsti své vlády. Rád by se pochlubil klidem, blahobytem, pořádkem. Namísto toho se v jeho království zabydleli nepokoje, neklid, šarvátky a dokonce i boje. Král proto vyzval obě strany ke smíru a zakázal popěvky i veřejné sročování. Zajíc se dřív nazýval a již se tak vzhůru cpal, aby na lva nic nedbal, což jemu přikáže. Bože, raď lvu, ať vstane, zlosti kněžské roztrhne, zákon Kristův navede, rci ať hůzky káží. Jest přísloví staré, dobré, plémě české poctivé, nelze by bylo bludné, všecky země pějí. Václav IV. To je ten český lev ze studentské písničky. No a Husky to jsou kněží, kteří káží podle Husa. On ten lev zařval opravdu nahlas.
rozkázal zabavit všechny důchody pražských kanovníků a všech farářů, kteří šíří kacířské pomluvy proti českému království. Pověřil své světské úředníky, aby provedli vizitaci všech klášterů, kapitul a far v celé zemi. Tyto prohlídky byly prováděny velmi důkladně a vůbec ne ohleduplně. Leckterý farář doplatil na to, když u něj byla nalezena milenka. A leckterý dopadl taky špatně, i když u něj nikoho nenašli. Všechny svoje zákroky si dal Václav schválit zemským soudem. Tím ale král hodně překračoval hranice své pravomoci. No hlavně, že konečně ukázal arcibiskupovi i papeži, kdo je pánem v zemi. Když jim král sáhl na nejcitlivější místo, tedy na příjmy, rázem se většina kněží podrobila králově vůli. A Jan Hus se mohl vítězoslavně ozvat z betlémské kazatelny. Král náš Václav, nutě kněží zastavením důchodů k ukázání a sloužení, vykonává jen moc od Boha jemu svěřenou. A za druhé je zjevné, že arcibiskup, položiv interdikt na Prahu, odporuje moci boží a všichni kněží, kteří s ním odporují, zjednávají sobě zatracení. Neboť král nařizuje skutek dobrý, totiž kázání a chvály boží. Oni v tom králi odporují, tedy odporují nařízením božím. Arcibiskup Zbyněk, ten Zbyněk Zajíc, abeceda z písničky, která se sice nesměla zpívat, ale každý ji znal, zůstal nakonec skoro osamocen. Ani papežský dvůr nijak nespěchal s procesem. V dané mezinárodní situaci neměl zrovna zájem naštvat českého krále. Ostatně věčný Řím si mohl občas dovolit některou záležitost na čas odložit. Nebylo nebezpečí, že na ní zapomene, až bude příhodná chvíle. Českou minulostí.